Tady na těchto fotkách ukazujeme anonymní město, jak vypadá podmínky. A to je město číslo 1 a pak uvidíte ještě město číslo 2. A je to v podstatě taková rychlá soutěž. Na závěr se zeptám, co to je podle vašeho odhadu za města. A ten, kdo správně odpoví, tak dostane tady vražení kostku, jak to si mluví. Ne kostku, ale jako symbol zničených chodníků z toho druhého města. Takže přemýšlejte.